Partneři nové řady Victorik Show jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice, teď nově na Černém mostě, počítačová společnost Mikinopa, přední dodavatel audiovizuálních i IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítejte ve Victory Show. Je mým velkým potěšením, že můžu tady poprvé i jako trošku instrumentálně, trošku undergroundově přivítat tady v takovém podhoubí hotelu Vrchlabí. No, není to hotel, ale je to senzační klub. Přivítat legendu české rock'n'rollové scény, undergroundové, to jak chcete. Je tady Jana Kratochvílová. Uriel. Já se omlouvám, že jsem nepoužil tohle, ale vy jste tam, budeme se vykat jako po těch letech. Jana. Michal. Těší mě. Mě také moc. Máme spoustu známých společných, evidentně. Tak já jsem velmi rád, že jsme se takhle náhodou potkali. Snažil jsem se lehce jako aspoň se přiblížit těmhle těma směšnýma brýlema. Jak se vám líbilo ve Vrchlabí a proč jste vůbec přijeli? No tak protože tenhle ten kraj máme rádi. Ano. Já jako v dětství jsem neustále jezdila do Krkonoviš jako lyžovat a podobně. A nejenom v dětství, ale i na gymnáziu. A dokonce mám takový jeden malý rekord. A jako my byla asi 17, jako jsme chodili k Tovenovi tancovat a podobně. A my jsme byli hodně fit. A my jsme s jednou kamarádkou a teda s další partou, ale akorát my dvě jsme doběhli, my jsme vyběhli Sněžku. Ne. Ano, ano. Já si to do dneška... Opravdu jsme běželi a bylo to docela těžké. A dorazili jsme tam a bylo to úžasné, já si to do dneška pamatuju. Možná je to díky tomu, že máte pořád pěkné nohy. No tak to víte, no, tak to je to, já za to nemůžu, to jsou rodiče. Rodiče. A taky cvičení, my jsme vůli jak život cvičili. A dělali tréninky, já jsem milovala tanec a tak. No ale já taky slyšel, jako samozřejmě to není asi poprvé, vy to chcete hladit. Já se dívám. Ne, jako, takže můžeme si ty kasy říkat. Jana, pohleď to, zní to potom. A tady je vynikající akustika, měli jste hrát tady. To by bylo lepší, no. Ne, nebudeme stříhat. My jsme zároveň, kromě teda internetu, i v rádiu, protože já dělám takový rádio televizní show. No. Řekni mi, Jano, když ti bylo těch krásných 17, jo? Já jsem byla hrozný rebel. Tak co jsi poslouchala? No a vzpomeň si, co bylo, jako nějaká zpěvačka, Janis Joplin nebo Jim Morrison. Já jsem milovala Rusálku. Já jsem jako prakticky v jednom kuse jela árie Rusálky a mě se, ale v rockovém stylu, jo. A mě to prostě nebyl to Edward Hocken. Ne, nebyl to Edward. To byla, já jsem docela jako měla ráda klasiku, jo. Ale nespívala jsem to klasicky, zpívala jsem to jako svým způsobem. To jsem cítila. Něco jako Eva Urbanová. Tu neznám, bohužel. Ne, jo. Ne, ale jako ráda ji poznám. Ne. No, ale jinak prakticky jsem poslouchala to, co šlo poslouchat. No. Jako to, co především to, co se nesmělo poslouchat, že jo? Protože tak o to šlo. Tak si dáme pecku, uvidíte. Bavte se nebo zapte se, jste ve Victory Show. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, chlapce, děvčata, vítejte ve velmi speciální Victory Show na YouTube kanálu Victory Show a nebo na Radio Color. V Praze, v Brně, ve Střední Češích, na Opavsku, Karlovarsku, Znojemsku i Českokrumlovsku, taky na Českobudějovicku, Liberecku, taky v Polsku, v Oslu, na Mini Morsku. Ale tam u vás do Irska a tam, kde jste se vlastně tady s Jirkou, který to tady z dálky pozoruje, tam jsme se nedostali zatím. Jak jste vlastně tady s Jirkou Hrubešem spolu vlastně, jak jste spolu dlouho? My jsme spolu několik století, protože my se známe z jiných inkarnací, že jo?
v té poslední inkarnace to bylo tak krátký, protože Jirka měl závodní auta a já byla operní zpěvačka ve Francii, to mi říká jasno věci, prej to tak bylo. Někde na přelomu prostě 19. 20. století. Jirka mě prakticky okamžitě vyvez autem a hned jsme vyjeli z inkarnace. Takže jsme museli se zase setkat, aby jsme to jako napravili. Ale s Jirkou se známe tisíce let. No tak dobře, no tak byla to i moje vina. Tak pojď si sednou k nám, Jirko, prosím tě, nezlob se, pojď k nám. Já vím, že to je takový... Ale nepij to pivo. Jak to, že ne? No, no. A vy nepijete ho? Ne, no, starý rokeři. No, ale nepij ho. Ale dobře, tak teď na rovinu. Chlapci a děvčata, je to pro, tykáme si. No, ale Jirku nechte odpočívat. Jo, on jenom koriguje. Nemám se jen nejstát. Ne. Mám konečně mluvím já. Jo, a tohle to jsem právě chtěl, to je speciální pro vás, jako kdo to bude chtít, to je kozí sýr. No to nás kozama kamarádivala, aby bysme jim nikdy nekradli sejry. To jsem chtěl vědět, že jak to máte s jídlem. No tak co právě. Vlastně, co ty vlastně jíš? Teda, co jíš? No většinou nic. A to je asi nejlepší, protože to je nejbohatší. Protože v tom nic se vejde nejvíc věcí, které si představíš. Jo, to je pravda. Ale prakticky jsem usilovala o to, abych jako byla pránestá, neboli vzduchotarián. A Jirka to se mnou zkoušel taky a byli jsme dost dlouho. Jako, dá se to používat... Já ti dám ty tekutere. Dá se to používat jako... Teda na roky jsme byli několik tekutariáni, pránesti, ale potom jsme zjistili, že v Anglii je to hrozně těžký, protože najednou nás nikdo nikam nezval, protože jakmile prakticky jíte jenom vzduch, šel, tak oni nemají co servírovat. Tak jsme teda se vrátili zpátky k veganství a to ještě nebylo tak rozšířené jako dneska, takže my jsme třeba jako byli v takové really honosné společnosti a my byli jediný vegani. A prakticky ta hostitelka byla tak zoufalá, že nevěděla, co nám má dát. To bylo před pár rokama, kdy to nebylo ještě nebyly ty Indie a Číny tak rozmluvili a tak dále. No tak nám dala košík a říká, prosím vás, běžte na zahradu, natrhejte si, co potřebujete. Normálně nám dala košík a to a poslala nás na zahradu. Teda oni měli velikou zahradu, rostly tam všechno. No a dalo se tam něco najít? Jako, no tak rostly tam všechno. No ale bylo to takový nespolečenský. Takže to bylo těžké, no ale do dneška jsme teda vegani. Jo. Pak já jsem znova držela půl, ale jenom 40 dní, 39, protože pak mě maminka odchytila. A jak je to s tím veganstvím? Znamená, co do toho patří? To víno třeba? Nic, to není živočišního. Takže jako víno je z tohohleto talíře. Ale víno je OK. Víno je OK. A sýr taky už moc ne. A to se krade zvířátku. A to, co tady mi ukradla Jirka, myslíš to? Ale Jirka může, protože já, my si to dovolujeme, Jirka, protože ty kluci, jak to mají kudáci vydržet. Oni, čo? No, on to má, jakoby... Já to plně vydržím. Ne, on to se mnou vydržel, ale tak někdy, my máme svobodu, já ho nenutím, ale tak někdy je třeba i vegetarián, ale maso nikdy. My jsme přestali i s Pavlem Trnavským, už v Anglii, když my jsme přestali okamžitě, asi 2 roky potom, co jsme přijeli, vyhráli jsme festival, jednu z hlavních cen. Kolika ty byl? To byl rok 83. a v 84. jsme opět vyhráli účast, Jirka tam s náma ještě nebyl, on přijel později. Opět vyhráli díky písničkám našim účast na tomhle mezinárodním festivalu, zase jsme dostali cenu publika a o rok později jsme prakticky podepsali smlouvu s Polydorem, jo? Polygram, Polydor pro celý svět, takže to bylo divoký. A jak jsme tak byli a jak jsme to takhle rychle nasávali, tak jsme najednou začali zahazovat veškeré ty zvyky, co jsme znali. Kluci přestali kouřit, přestali pít. A k tomu se dostávám právě. A jedli jsme letech. Jenom ryzí stravu. A v 70. letech, když se teda, tykáme se, že jo? No. Jo, takže vlastně, když jsi opustila republiku, což bylo díky nějakému festiáku nebo... No my jsme jeli na festival, no. Počkej, a když ty jsi teda předtím, ty jsi předtím jako nikdy neskusila třeba tady v 70. nějaký drogy nebo... Jaký? Ne. Ne? Drogy jsem... Nehulila jsi nikdy trávu? Ne. Já totiž nekouřím. Já jsem nikdy nekouřila a nekouřím a já nevím, takže, co sebe. Takže a heroin? Co vše? Ne.
Ne. Jsem se zbláznil. Ne. Drogy jsem nikdy, já neberu ani prášky na bolení hlavy. Ne. A chlast? No. Svýho času, no tak. Ne, no. Jako jsme nepili vůbec. Za mladé, ne. Jsi nepila. Ne, já když jsme odjížděli, tak já jsem jediný mužík bylo kafe, a to jenom málo. Čili v Anglii jsme přestali pít i to kafe, a protože když jste jako ryzí frutarián, my jsme byli frutariáni, tak to tělo prostě odmítne tein, to nepijete ani černý čaj, ani normální, odmítne kafe. Kafe pro vás vypít je jak vypít flašku whisky. To tělo se, vám se změní chemie a celá biologie těla, což je teda úžasný. A to už za několik měsíců, možná ještě dřív, já nevím za dlouho, ale my jsme to dělali pár roku, že? Jo. Čili nám se změnila úplně vizáž. Dokonce i barva očí se změní, kluci byli, teď to mám trošku na polo, protože teďka nejsem frutarián. Ale když jste frutarián, tak se a vám změní. A co to je frutarián? Žijíte jenom ovoce. Jenom ovoce, aha. No, a to jenom zelenina ne. Zelenina je moc. Zelenina překročila hranice. Ne. A to jenom ovoce, který roste na slunci. Jenom který roste jako na slunci, takhle jsme to měli. A to takže třeba kedlubné, dvě, to je, ne, kedlubné. Třeba dvě jabka brambory už ovoce, jak jsme jenom, no tak jako jíte jenom ovoce a z toho jsme se pak dostali na to tekutariánství, kdy jsme jedli, my jsme přestali jíst tuhou stravu a pili jsme jenom nápoje a to tělo se tak pročistí, že samo odmítá. Ani džusy nemůžete, protože jsou spousta věcí, je tam nějakých podivných. No ale já jsem viděl dneska všetně, že vám tam něco servírovali. Tak pro koho to bylo? To nebylo pro nás. Já jsem to ještě ani nejedla, ani nepila. My jsme jedli jenom sodovky. Ale kluci... My jsme jedli jenom sodovky. Dáme si ještě písničku a hned se k vám vrátíme. Victory Show, Jana Kratochvílová. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, stále ve Victory Show, ve Vrchlabí, v klubu, v kotelně, s Janou Kratochvílovou, velmi... Uriel. To je nějaký bůh, že jo? Bůh. To je mý jméno. No moment, ale... Tak dobře, tak se zrovnou na férovku. Jak to teda vzniklo? Proč jsi to vybrala? Protože já jsem se potom pídil. A samozřejmě, jako je to nějaký archanděl, je to vlastně nějaký přes... Jak se to no bude? Já bych se tím moc nechopila. Já jsem si zvolala Uriel, protože se mi to líbí a protože to vybračně se mnou komunikoval. Jo, tak já to beru. Jenomže, asi dva měsíce potom, jako pravda je, co jsem si to zvolila, tak... Uriel byl sražený z pedestalu katolické církve. Je to tak, no. A ze čtyř archandělů, že jo? Archanděl Michael, archanděl Rafael. To jsem Michael. Jako ten, co jako Bůh. A to, já tomu věřím, no. Jo, že vlastně, že bojuju s ďáblem. Já bojuju vlastně s tím zlem. No. Já se o to fakt jako snažím, ale ďábl se srandu. Já se to taky snažím. Jo. No. A, je to těžké, ale to... Ale doopravdy to si nevymýšlíme. Najednou ze čtyř archandělů byly oficiálně v katolické církvi jenom tři. Já teda doufám, že to není tím, že jsem si vzala to jméno, že jo? A nebo, že jsme teda vstoupili na zemi. Víte, já nevím. Ale s tím zlem bojujeme všichni a věřím, že úspěšně. No, protože kdyby to takhle bylo, tak by to ale mělo nějaký smysl, že by to bylo fakt jako, že jsi vzala to jméno a teď se to celý rozbouralo. Ale jestli to mělo takový vliv, tak vidíte, jakou máme sílu i naše myšlenky, že prakticky to, my ani nevíme, ale to je, když hodíte oblázek do vody a teďka prostě ty vlnky jedou a když to hodíte do moře, tak to prakticky projede celým mořem. Jo, a když kdokoliv třeba dáte hlas nebo tón moři, tak to projede celým mořem. A takhle my ovlivňujeme to morfologické pole, neboli to pole, v kterém my všichni existujeme. Ether, neboli eter, který je stále zakázaný, že jo? Nebo prakticky to pole těch vibrací, co my jsme vibrace, nebo my prakticky ovládáme vibrace, my jsme víc než vibrace. Všichni. No a jak to cítíš teď, jako jak všichni se chtějí třeba
přeoperovat z muže na ženu nebo z ženy na, na muže, jak to ty vlastně dělat? Já si myslím, že to není... Já bych jim to nikdy nezakazovala, ale jakmile se to někomu nutí, tak je všechno, co se nutí, je špatný. No, tak, ale oni to, ale to pojďte chtěj, se, my jsme měli fanouška Gabriela, který se pak stal Dianou, a to už bylo před, já nevím, před 10 lety. To bude Gabina, teda, takže... Ne, Dial, a hrozně mu to slušelo a byl krásný, bylo to hrozně jemná duše. A jako někdy máte pocit, že opravdu ty bytosti mají pocit, že jsou ve špatném těle. A on nám to vysvětloval a on byl pak šťastný, že jo, nevím, jestli to litoval, ale pokud to děláte jako módu, tak bych to nedoporučovala, protože to se pak těžko napravuje, že jo. Jako myslím si, svoboda nade všechno, ale je dobrý to dokázat v těch tělech, který jsme dostali od našich rodičů a od toho Boha nebo Stvořitele a našeho spirita, a měli bychom to prostě dokázat. A rozhodně my teda žádné uměliny neschvalujeme, protože jak říkám, já nebudu ani prášky na blení hlavy, a když kluku něco bolí, je, bolí hlava, tak, co? No tak vizualizujeme, invokujeme prakticky hojící síly, a nebo používáme tahle třeba akupresure, no, ale hledáme metody a někdy to musíme vytrpět, dokud jako nepřemůžeme tou myšlenkou to zpátky do toho zdraví, jo. Protože všechno, jakmile to potlačíme nějakýma práškama nebo nějakýma metodama, které nejsou přirozené, tak neodstraníme ten, nedozvíme se, co je původ toho problému. Jo? My musíme jít po původu toho problému, protože jinak prakticky jenom ty následky potlačujeme, zatlačujeme a ten problém zůstává a může narůstat. Takže je dobrý zjistit, proč nás bolí hlava. Třeba to je v dietě, nebo ve stresu a tak dále. Nebo u partnera, je to partnerem. Tak já mám štěstí, že já mám takového miláčka, který mě doslova hojí. A on je prostě samotný, on je přirozený léčitel. Takže já to cítím, že mě léčí. No to je nádherný. To si oslavíme další písničkou. Michael. Victory Show. Jo, čau, ahoj, ve velmi speciální prostředí. Jana Kratochvíla, co bych chtěl víc, bavíme se o všem možným tady ve Vrchlabí, protože jsme se tady náhodou potkali, nabízím salám, sír, ovoce, zeleninu a jediný, co tady funguje, o co je zájem, je ovoce. Bavíme se o všem možným, od rokáže nikdy. A teď ještě o tom, třeba o té víře, že to se musím zeptat, jsi věřící? My věříme v nejvyšší spirit, v nejvyšší stvoření a stvořitele. A to je, a jo, to jsme všichni, to nikdo neví. To je prakticky, to je nejvyšší aspekt náš. My jsme všichni součást toho aspektu, toho spiritu, toho nejvyššího vědomí. Takže ty jména všechny, to je libovolný, to ať dává každý jak chce a jak to cítí, když mu to pomáhá. Ale my už jsme se zbavili těch pomůcek, těch jmén a cítíme to jako nejvyšší superspirit, nebo to je, my to ani nemenujeme, my to cítíme. Takže kdokoliv to vlastně je, je to kdokoliv. Není to kdokoliv, je to nejvyšší aspekt vědomí, nejvyšší aspekt spirituální. No ale každý z nás, kohokoliv z nás, že každý to může... Všichni jsme toho část. Když budeme chtít. No, ale... Ať chceme nebo nechceme, no, všichni jsme část, pokud nejsme bioroboti, stvoření umělé, tak všichni jsme součást toho stvoření, no. Toho celého stvoření kosmického, vesmírního. Tak teď se z toho vesmíru pojďme vrátit na Zem. No. Co jste dělali, když byl ten covid a nemohli jste hrát? No tak my jsme především byli dál zdraví, ať se dělo, co chtělo, protože... Jseš očkovaná? Nejsme, protože my si, jak si říkám, nedáváme ani prášky na bolení hlavy. Já jsem se právě takže říkal, my prakticky nechápeme, proč bychom si měli dávat do těla nějaké cizí věci, když my se léčíme zevnitř. A takhle prakticky já jsem i studovala léčitelství, mám z toho i diplomy, a moje maminka byla například vyléčená z rakoviny pomocí
jako spirituálního healing. Já jsem potom studovala mental color therapy healing, to znamená, že léčení pomocí projekce barev, a to jak přímo, tak i dálkově. A takhle jsme třeba padá mi krokodil. A takhle jsme třeba vyléčili manželku Davida Gilmora z Pink Floydu, která měla smrtelnou rakovinu. A prakticky já jsem byla studentka v té škole a jak Jirka potvrdí, tak prakticky byla vyléčená úplně a dokonce snad mohla mít děti. A Jirka to doplní, že jakmile se vyléčila, tak... Přesně rozvedla. To prostě tak bývá, takže prostě, ale po bolesti no navzájem. Ale byl z toho tak úžasný, ten David Gilmour, že prakticky s celou partou a ještě s různýma spoluhvězdama udělali obrovský koncert, kde nás pozvali, já jsem tam byla jako vyloženě jako healerka. Jako, já to nepletu, jako když jsem zpěvák, tak to anebo to, ono to tak nejde, to moc vy jste se jako plně soustředíte. A za celý ten výtěžek prakticky koupil celý dům těm léčitelům, kterým už bylo kolem 70, 80 a předtím léčili ve svém bytě a v kuchyni a všude. Takže jim odezdal klíče od velký vily a to centrum se přestěhovalo tam. Takže to bylo teda úžasný. Takže já jsem studovala všechny ty věci, takže mi vůbec... Otázka zněla, jestli jste věřící, takže vlastně věřící jsou. Otázka na co a na koho? No tak to je otázka, kterou si každý musí vyřešit sám. Jo, bavte se. A každý sám v sobě. Nebo se zapte se. Victory Show. Ha, teoretice, jsem šťastný. Jsem šťastnější než dřív, protože vedle mě je někdo, kdo má co říct. Uriel, Jana, Kratochvíl Uriel, Jane Pop. Ty jo, promiň. Ok, to jsem byla taky. Byla jsem. Ano, ano. To jsme, ale my jsme, já jsem samozřejmě, ale já jsem o něco starší, to je to obráceně, ale já to nechci říct. My věk vůbec nebereme, protože my to bereme takhle, nikdy nemůžete být jako fyzicky starší než je 7 roků, protože 7 roků nejdéle trvá, než se vymění všechny buňky v těle, pokud se regenerují všechny. Když se všechny zregenerují, tak jste neustále mladý a zdravý. Když máte poškozený buňky, tak se třeba zregeneruje půlka nebo tři čtvrtě a tomu pak lidi říkají stáří nebo nemoce. Ale všechno se dá napravit, zdravou výživou, zdravým myšlením a cítěním taky a tak dále. Takže my bereme, že nám je 20 a pár. A když takhle budete myslet, tak budete i těm buňkám vysílat pozitivní vzkazy a ty buňky se budou regenerovat a zůstanou mladý. Protože my jsme pořád fit, nejsme nemocní, protože my dbáme a buňkám říkáme, jako obnovujte se, buďte krásný, mladý, nesmrtelný. Oživujte svoje buňky. Oživujte, nejenom buňky, ale sebe, sebe. Jo, buďte stále zdraví. A prakticky taky pomáhá muzika, kterou používáme nejenom jako pro zábavu nebo pro radost, ale i pro léčení. Takže Jirka třeba funguje tak jako Elysius. Jo, jo. A on vytváří doslova hudební hýlící kusy, jako hýlící eposy, to říká, kdy prostě do toho vkládá... Česky je, prosím tě, česky. Opusy. No, songy, které nejsou songy, jsou třeba 20 minut. Jo, takhle. Jo, tak jako skladby. To je relaxační hudba. Já nevím, jestli relaxační, a ono je to někdy, ono je to relaxační možná pro vás, ale pro ty buňky to stimuluje třeba, jde o to, co potřebujete. Třeba to stimuluje k obnově, k regeneraci, k větší vitalitě a tak. A Jirka používá prakticky takový třeba 528 Hz, to nemyslím jako ty jevišti. Jako Šimon rezonans planety, tlak a jako krev, tep, srdce a dech planety se měří v hercích, že? Přesně jako, tak. Čili v hercích se měří třeba vibrace, takže 528 je super vibrace, která je speciálně silná, kterou my třeba zakomponujeme do našich songů nebo Jirka do těch chýlicích, která vyloženě podporuje všechno, co se týká srdce.
A to nejenom fyzického srdce, ale i ty čakry srdeční. No. No a pak samozřejmě jsou třeba vibrace, které jsou opět jako konkrétní, které pomáhají rozvíjet ty vyšší smysly, jako je třeba to třetí oko, který probouzí jako to supervidění, jasnovidectví, telepatii a tak dále, teleportaci. Já to mám nalitu asi deci vodky a rozmyslel jsem si to, nedám si to a dám si tady ještě jako dvě, tři kuličky toho vína. A my taky kromě toho teda děláme, jsme samozřejmě muziku si točíme sami, protože jsme zjistili, že pokud jako umělec chcete být svobodný, tak se velice těžko pracuje s firmama, které mají schvalovací komise, tohle ne, tohle písnička a ne. A jak je to venku? Venku no, zažila jsi to taky? No to jsme zažili hodně. Jo. Hlavně teda jsme měli velký problém, že ten Polydor Polygram, my jsme sice dělali album, když přitom ten ředitel doslova brečel dojetím, jak se mu to líbilo. A já jsem dělala už propagační turné ve Francii, v Berlíně, teda jako západní, no, a v Belgii a v Německu. To bylo Jana Pope. A prakticky to se přerušilo proto, protože já to řeknu na rovinu. Chtěli ze mě udělat nějakou sexuální hvězdu, nějaký symbol. No, ale jako, proč ne? Ne, že? Ne, jako to jsme odmítli. My jako, takhle, jako nám nevadí prakticky mít kostýmy a tak dále, já jsem měla docela výstřední kostýmy, ale my máme pocit, že to nepotřebujeme dělat tyhle ty věci, my se považujeme jako za umělce. My nepotřebujeme prodávat tělo. To tělo je součást třeba toho vystoupení. Ano, ale ne jako takhle. Takže jsme se rozešli, což oni teda byli trochu v šoku, ale já jsem řekla ne. A taky to znamenalo teda totálně se jim bude zdat do rukou a s někomu bude zdávat do rukou nebudu. To necháme ty Líze Cikonový. Nebo Jirkovi, ne, Líze Cikonový, teda si říká Madonna. Ne, tak je to Luisa Cikonová, že jo, tak Líza Cikonová, Cikonová. A tak ta sríka, tak ty zase musí to prodávat na to tělo, že jo, no, tak jako každý to dělá podle toho, na co má největší talent. Takže my jsme tohleto rozhodně nepoužili a pak jsme dostali všelaký jako nabídky, ale vždycky to znamenalo, že někdo chtěl použít jeden můj hlas, anebo kluci, a jako ne naši tvořivost. A tak od toho tady jsou preti, my tomu říkáme preti, neboli interpreti, to znamená ty, co nikdy nic, ani God, že jo, nikdy nic nesložili, nikdy nic nenapsali. A jenom to odspívají. A jenom odspívají, to umí každý na tancovačce. No to je jako superstar, že jo. No tak to umí každý na tancovačce. Že takových lidí je, no, jsou šikovný, no, ale když to nenapíšu sami. A bohužel, no, tak jaký to umělec, jo, takže prakticky tady je tendence jako tyhle ty interprety ctít, protože se na ně jako navážou ty různý skladatelé a ty, takže z nich mají do jiný no, osoby. Jak u koho a osoby. Jak dlouho, jo? No. Ne, ale tímhle se nechceme zabavit. My si myslíme, že umělci opravdu ví, jako ten umělci, co malují obrazy, tak si to musí sami namalovat, sami vymyslet, sami prakticky interpretovat, jo, nebo jako sami složit. Třeba válka světu. Ale děkuju. No, tak jo. Nepůjdu se ještě, možná těchám. Jo, ty vlastně nepiješ. No, ne. Ale ještě teda řeknu, že když jsme v tom. Nějakou desku, takže, nebo máte no, něco? No. Tak my jsme začali vydávat takový rokový opus. Jako my si říkáme, že dokumentujeme dobu tou naší muzikou, že jsme taková rocková kronika doby. A prakticky jsme to začali dělat 2018 a začali jsme s album Ruby Rose Mayhem ještě s Pavlem Trnavským, ale pak jak začaly tyhle ty komplikace, už tak jsme vydali už sami album Trinity, druhý díl tohohle eposu. A minulý rok jsme vydali v tomto hrozným období, jako jsme vydali Anarchii a Extazy, neboli Anarchie a Extáze, tak jsme cítili, co se dělo v té době, že to opravdu byly totální extrémy. A tento rok chystáme čtvrtý díl, který bude gradovat tu šílenost té doby a bude se jmenovat Absurdia Bizaria. A to bude čtvrtý díl. Takže tento rok se těšte na Absurdia Bizaria a taky vedle toho teda Jirka chce vydat
album českých našich hitů, což jsou tak všechno ale naše původní songy. A všechno to je původní, i to, co jsi říkala, ano, jak jsi na tu šilovou název. No, ne, tak absurd a bizár. A to je jako stylově hudebně. No tak je to hodně rockový. Rockový. Rockový až metalový. Ale někdy máme... Někdy máme disco, ty nebo jaký drum bass, co to jako bylo, to bylo na přání. To jsme hráli, to byla mantra. Takový, to byla jeden film, byl taková jako mantra, jako invokace, jasně, kde jsme opakovali určitý slova, aby se to, to jsme vyloženě zahráli dneska na přání, jo. Ale jinak prakticky si všechno skládáme sami, já to píšu česky i anglicky ty texty, většinou naraz nebo rovnou, takže prakticky všechno, co máme anglicky, máme potenciálně možnost vydat i česky. A jinak všechny ty české písničky, co dělá hlavně Jirka, skládá, že jo, Pavel Trnovský složil hity publikum, s kterým jsme reprezentovali v Japonsku, dostala jsem cenu publika, a Telefon s Hevelem, kde jsme reprezentovali právě v tom Irsku, kde jsme dostali taky cenu jako jednu z hlavních, co Pánky napsala a tak dále. Takže a Jirka napsala Růží princeznu a tyhle ty všechny nové songy. No, no, no. Takže to není jenom jako metal, rock, ale jsou to i blády rockový. Tak jo, můžu ti políbit ruku? Je, děkuju. Stává se ti to někdy, že ještě vylíbá? Tak... Jirka. Tak... A já jemu taky nikdy. Díky moc. Děkuju našim moc. Dnešním hostem, na Viktory Show, Jana Real Kratochvílová. Wow. Díky, čau. Victory Show. Partneři nové řady Victory Show jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice, teď nově na Černém mostě, počítačová společnost Mikinopa, přední dodavatel audiovizuálních i IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.